Tento třídílný hliníkový žebřík je praktický pro použití v domácnosti a nepostradatelný kolem každého domu. Před jeho použitím se ujistěte, že žebřík nevykazuje žádné poškození. V případě, že zjistíte, že je žebřík poškozený, v žádném případě ji nepoužívejte a obraťte se na svého prodejce nebo dodavatele. Tato funkce zvyšuje variabilitu tohoto žebříku. Pro jeho správné použití prosím shlédněte tuto krátkou instruktáž. Pro bezpečné stoupání vždy zkontrolujte, zda je žebřík postaven do správné polohy, jak je uvedeno na značkách vyznačených na žebříku. Předtím, než stoupíte na žebřík, ujistěte se, že kurty jsou nataženy a nemají žádnou vůli. Zkontrolujte, zda jsou pojistky zaklapnuté a poté můžete bezpečně vstoupit na žebřík.